Přátelé, kamarádi, sledující, čau. Já vás zdravím u dalšího unboxingu. Máme tady, nevím jaký měsíc, nevím kolikátej unboxing, ale co vím, že potřebuju zhubnout do 23. listopadu nějakých 12 kilo. Začal jsem na 16 kilech, jako co jsem měl zhubnout z začátku tohle. Teďka se mi to trošku jako seklo, trošku stagnuju. Potřebuju na váhu 95 s rezervou 96, žádnou skrz zápas v MMA v boxu. A teďka aktuálně mám jako nějakých 106, trošičku to skáče, spíš vejš než níž teďka. Ale času máme hodně, 2 měsíce a nějaký drobný do zápasu, takže jako to je ještě v pohodě. Když už jsem se tady o tom takhle na úvod rozpovídal, tak já potřebuju začátkem listopadu, abych měl kolem stovky ideálně jako 100 nebo 99 kilo. Pak vím, že když tak s odvodněním to dám úplně v pohodě. Pokud začátkem listopadu třeba budu mít nějakých 102, 103 kilo, tak to bude takový, že to pak na ten závěr budu muset honit po případě, jako honit, no. Prosím vás, jo, žádný dvojsmyslí, budu to muset prostě trošičku víc drtit a nebo jako víc odvodnit, což zase před zápasem se mi nechce, protože když odvodňuješ oslabený tělo, jo, pak se dostáváš zpátky, na místo odvodnění nemusí být jako 100% a pak tu váhu nedáš a je hruzostrašná ostuda. No, to k úvodu, já tady mám obrovský balík, tady vidíte, je opřenej o židli, na židli, a půjdeme ho otevřít, půjdeme ho rozbalit. Já se opět přiznám, jak to budu otvírat, tak vám k tomu tady řeknu pár věcí. Já se opět přiznám, že nevím úplně všechno, co tam je, protože to objednávala primárně přítelkyně moje a já jsem jí říkal, jako co je potřeba. Čili jsou tam věci, aha, já ten balík mám nějak obráceně, hergot, anebo je tak, a nebo je tak obrovský, no asi, ono je to tak obrovský a těžký, hele, já to vezmu, já to budu rozbalovat třeba odsaď od spodu. Já se omlouvám vždycky za tu úvodní přípravu, na druhou stranu, aspoň jako fakt vidíte, že prostě jedeme, že prostě taky, kurva, se tady vysypalo ze spodu, já se omlouvám, naštěstí se nic nerozbilo, protože ten balík, jak jsem ho položil, on jak byl těžký, tak já jsem ho položil na kraj, tak jsem to otevřel jako z boku, ne z vrchu, ale z boku, no a něco nám vypadalo. Naštěstí, jak říkám, nic není rozbité. No a já to teda nebudu zdržovat, začnu brát ty věci, já se omlouvám, taková kulturní vložka, mám tady psa. Začnu brát ty věci od spodu a začneme si ke každému produktu něco říkat. Hned na úvod ještě teda, pes už mi tady něco krade, Bertiku, nech to, Bert ne, tyjo, tak, hele, takovej unboxing úvod jste ještě neměli, jo, ono totiž to možná znělo jako Armageddon, to co popadalo, ale, hej, nemá Berti něco v hubě, tyjo, to přátelé není sranda, Berti něco sežere a zítra ráno, tyjo, bude takovej, chápeš, a z mýho, dobrý, nic nemá. A z mého anglického bulldoga najednou bude, ty vole, nevím, vlkodáv, nebo nevím co. Tak jo, omlouvám se ještě jednou k tomu úvodu. Střih, klap, Berti, ono to tady na tebe padá. Na Bertička to tady spadlo. Takže ještě jednou střih a jedeme znova. Unboxing od kulturistiky, jdeme si to ukazovat. Přátelé, to, co totiž popadlo, co udělal a co udělal takový kravál, jsou právě tyto konzervy. Tyto konzervy tu nějaká od Gym Supportu, od značky Gymsup, což je vlastně přímo od kulturistiky. Já jsem předtím bral a udělal jsem vlastně změnu. Pokud jste koukali na mé předešlé unboxingy, tak jistě víte, Berti, buď hodnej, zvědavý. Tak jistě víte, že já jsem vlastně bral takové ty kilovky, což bylo v takovým tom zavakuovaným, no jako ne sáčku, ale víte, takové zavakuované ptákovině. A tam vlastně byla kilovka. My když jsme to s přítelkyní, že jo, otevřeli, no tak pak se to muselo jako maximálně do pár dnů, jako maximálně do týdne zavřít, jo. My jsme to řešili tak, že jsme to otevřeli, přesypali jsme to do misky a postupně jsme to jedli. Rozhodli jsme se to udělat jinak, vlastně jako chytřeji a i cenově to vyjde jako velice podobně. A to tak, že jsme si vzali tady
dohromady 2 kila těchto tuňáků. Tento tuňák, a navíc, jak říkám, přímo jako, že tady od Čechu, české, což taky třeba já radši podpořím jako, že české firmy než zahraniční, ale to nepodstatné. Od Gimsupportu tady máš, Gimsups, pardon, tady máš tuňáka, je to 80 gramů a tím pádem tady v téhle jedné konzervě si to můžeš jako pěkně vážit, jo, co potřebuješ, ať už na snídaní, na svačinu, na oběd, na večeři, to je nepodstatné. Takže prostě dáš si třeba 80 gramů, nebo 160, nebo 240, chápeš. Já se ještě schválně, ale proč se tu podívám, jestli čistě masa tam máme kolik, protože samozřejmě 80 gramů, takže počítám, že tam bude kolem 50, 60. Tu nějak ve vlastní šťávě, a pozor, tu nějak ve vlastní šťávě, hmotnost 80 gramů, hmotnost pevného podílu 56 gramů, jo, takže jednoduše. Mám 100 gramů tuňáka, vezmu 2 konzervy, dám si to na svačinu a takhle jedu. No a samozřejmě ta velká výhoda těchto tuňáků je v tom, že ty si na svačiny nebo na cokoliv prostě otevřeš 1, 2 nebo nevím kolik konzerv a ty zbylý konzervy máš furt zakonzervovaný, tím pádem si to můžeš jíst v průběhu měsíce. A já se teda přiznám, že jako od nynějška už to budu dělat asi takhle, protože opravdu ten kilovej tuňák, co byl, tak prostě dal jsem si jako jeden den, druhý den a třetí den už bych si radši dal něco jiného, ale už jsem toho tuňáka musel dojídat, jo. Takhle prostě si dám, teď vám dám příklad, jo. V pondělí si dám ke svačině, jo. Ve středu si dám na snídaní další 2. V pátek si dám prostě na večeru, příklad, jo. A mám to jako super rozložený a i tak, že mi to vlastně bude chutnat. Okidoki, to tedy k těmto tuňákům. A já se omlouvám, že tady nemá... Daisy, no, bože, moji psi. Já se omlouvám, nemám tady přítelkyni, tajla na noční, takže já vždycky budu odbíhat to dávat bokem, jo. Každopádně těch konzerv tady ještě bude, protože mám dohromady 2 kila těch konzerv. Okidoki, jedeme dál. Máme tady tyto bílky z vajíček, ne žloutky, ale bílky. Je to, pokud se nepletu, tak litrovka, ale radši to zkontroluju. A tady to máme. Ano, je to 1000 gramů, 970 ml, jsou to čistě vaječné bílky. Nic jiného v tom nehledejte, ale pro mě a pro ty z vás, co třeba jedete dietu a po případě jedete přísnější dietu, řešíte tuky, no tak už vám nemusí třeba skrz maso, já jim hodně lososa, tak už vám nemusí skrz právě třeba tučné maso, lososa vycházet tuky, ale chceš si dát vajíčko, no tak abys ty žloutky nevyhazoval, tak si dáš čistě jenom bílky. Jo, dáš si to pěkně na pánvičku, já nevím kolik, prostě trošku si vyliješ. Takže tohle je fakt jako výborný pomocník, protože já každý den jím 4 až 6 vajíček. Jo, teďka do toho, když si ty vajíčka budu dělat na pánvičce, tak si tam prostě vždycky přileju trošičku tady toho a máš vlastně těch nejkvalitnějších živočišných bílkovin zase něco navíc. Výborná věc a opět, vím, že mi téměř pokaždý, jako někdo napíše na Instagramu, hele, koukal jsem na unboxing, chci se tě zeptat skrz tohle, a vím, že se mě už víc lidí ptalo, jako víc, jo, asi 3, už 4, jo, za tu dobu, což to není hodně, ale očividně některým z vás to jako vrtá v hlavě, jestli se třeba tady tyto vaječné bílky jako vyplatí cenově, anebo radši prostě kupovat vajíčka v obchodech. No, přátelé, ta odpověď je jednoduchá. Pokud budeš kupovat vajíčka v obchodech ve velkých řetězcích, třeba zrovna když jsou ve slevě, tak vám vyndou levnějš tam. Ale s klasickou cenou vám vyndou levnějš tohle, nebo je to prakticky stejný a totožný. Ale s tímto se prostě lépe manipuluje, jo? Seš v dietě, máš prostě počet bílkovin, sacharidů a tuků na den, tuky máš na hraně, chceš ještě nějaký bílkoviny, máš tady tohle, vyřešený, jo? Dál tady jsou, že ty nutriční hodnoty, což je jednoduchý, ve 100 gramech máš 10,2 gramů proteinu, cukry tam jsou 1,1, a tuky právě 0,5, takže jako vyřešený. OK, to bychom měli další věc. Dále to, co bereme každý měsíc, to, co bereme neustále, jsou oříšky. Ať už liskový, počítám, že tam ještě bude více oříšků. Tohle je opět jedna z těch nejkvalitnějších jeden z těch nejkvalitnějších možných příjmů tuku jako takových. A zase tyto lískové oříšky, ale tohle je 250 gramů, pokud se nepletu, je to 250 gramů, ale já to radši zkontroluji, nejsem za blbce. Lískové ořechy, kde to máš? Hej, tak jsem slepej, nebo jaký? Tady jsou nutriční hodnoty, jasný, že ve 100 gramech máš tuky 61, z toho nasycený 5,6, což je jako samozřejmě výborná gramáž. Pardon, výborný nutriční hodnoty jako na 100 gramů.
A právě ta gramáž, jo, 250 gramů, tady tak bokem, tak já to hledám, ale je to napsané tady takhle bokem, takhle shaderem. 250 gramů, já jenom, co taky musím podotknout, že těchto 250 gramů, přátelé, mě vyjde jako, no, na celý měsíc ne, ale jakože fakt třeba na 20 dní, jo. Že já si třeba dám prostě obden a dám si, rozumíš, jo, 30 gramů prostě, jo. Ale zase střídám to s jinýma oříškama, tak možná i proto mě to vydrží díl, ale zase jsme u toho, jako není to, že si tohle koupím a během večera to do sebe nasázím, jo. Ale náhražka za sladký, nejvíc výborná věc. Tak, potom tady máme pro mou přítelkyni oblíbený nakopávače v těchto plechovkách C4, to je právě taky to, co popadalo, to, co udělalo takový bordel. A musím říct, že já si občas dám tady tohle, jak vidíte, to tak oni jsou jako bublinkový, jako šumivý, jo. Tento to má, tento to nemám, čili ty to, jako když piješ, takže je bublinky, jo, ty to ne. Jsou to jak kdyby klasický nakopávače C4, ale jako chutná to výborně. Co se musí nechat, takže opravdu chuťově je to výborný. No a to, co samozřejmě by mělo zajímat teďka mě a jistě i vás, je to zero sugar, jo. Je to bez cukru, jak ten, tak i tento. Myslím, že jsou všechny úplně bez cukru. No ano. Jdu do fitka na náročnější trénink, kde trénink ve fitku trvá hodinu a půl, pak mám ještě půl hodiny kardio, jak kdyby dvoufázový trénink, 2 hodiny tam fakt jakože dřu a makám, tak jako hele, tohle když si dáš třeba půlku na začátku tréninku a pak usrkáváš, jako je to výborná věc, neříkám půl slova, je to fakt jako výborný a jo, nemůžu si to jinak chválit. Měl jsem to párkrát na MMA nebo teďka třeba boxerský trénink a tam zase musím říct, že když si to dám jako před začátkem MMA tréninku, tak ty nakopávače spíš si dávám jako ty lehčí nakopávače. Jo, to znamená ne tak ty agresivní, tam kde je prostě hodně nějakých agresivnějších látek, jo, to je jako jestli beta-alanin nebo tohle, někomu něco sedne, někomu něco nesedne, jo, už jenom to, že v některých nakopávačích jako máš fakt třeba jako ten pepř, černý pepř, chili a tak dále, to nemusí sednout. Ale já už jsem si navykl, že na MMA tréninky si třeba fakt dávám nějaký jako lehčí nakopávač, jo. A nebo prostě půlku dávky jenom. Jo, ať se jako dostanu do tempa, ale pak už jedu, jo, protože přece jenom ty MMA tréninky nebo boxerský tréninky jsou o tom, že stejně za 5 minut z tebe leje. Jo, takže já osobně zdůrazním, to tam zase až tak moc nepotřebuji. Poslední věc, která nám vypadla, je tento nakopávač od Smart Labs. Smart Labs si pamatuju, protože Smart Labs Cup byla vlastně moje první soutěž v kulturistice, kde jsem vyhrál svou kategorii, dokonce i absolutku. Tady tento nakopávač, 20 dávek, jak se jmenuje, to ani nepřečtu, nějaký clown, něco s clownem, 400 gramů, ultimátní pre-workout a stamina booster, výborně. Stamina booster, vy co hrajete Diablo nebo nějaký hry, nebo Souls-like hry, kde je důležitá, že jo, stamina bar, tak tady tohle jistě budete potřebovat. A například v tomto pre-workoutu, v tomto nakopávači máš L-arginin, taurin, a potom BCAčka, beta-alanin, cholin, kofein, sinefrin je tam 0,05 gramů ve 100 gramech, jo, jako jen tam mimochodem, kdo by se lekl. A potom tam máš vitamin C, nějaký Bčka a tak dále, čili takový jak kdyby klasický nakopávač. Tento navíc je, jako já si upřímně si nevybavuju, jak je chuťově dobrý. Jak jsem v dietě, jak mám nutkání jíst sladky, tak se vám jako přiznám, ale jenom vám, nikdy to neříkejte, že fakt jako strašně lpím na tom, aby mě to jako i chutnalo, jo, prostě cokoliv, co piju a tak dál, což absolutně nejvíc můžu doporučit nakopávače pro hráče a pro gamery Good Like, což taky na kulturistice můžete koupit. Normálně, když třeba večer, nebo když pracuješ na noťasu, nebo večer si chceš pustit nějakou hru na počítači, na PlayStationu, dáš si ten nakopávač Good Like, který je taky bez cukru, jsou tam 4 příchutě, všechny 4 jsou naprosto luxusní a ty vám nemůžu si to vynachválit. Takže to vám můžu doporučit. Jo, a tady je příchuť višeň. Tady je taková značečka višně, což asi nevidíte, což je zajímavý. Tak a teď vás, přátelé, poprosím, abyste mi dali pár chvíl, já se omlouvám, že to je tady takhle, zase to normálně by mi to přítelkyně tady odnášela, ale vzhledem k tomu, že je v práci, tak já si to tady dám bokem a budeme pokračovat. Tak, ještě to tady poberem, hele, tady, a já si teď všímám, že ještě na zemi mám 2 spalené věci. Tak, teda nám toho popadalo na zemi, ještě vám ukážu 2 věci, co nám spadly. Tři věci dokonce. Tak, přátelé a kamarádi,
A ještě nám tady popadali další dva tuňáky, jak jsem říkal, my jsme dohromady vzali 2 kila a ještě jedny bílky. Jo, k tomu už netřeba co říká, to už jsem vykládal, ale jenom abyste věděli, co všechno kompletně jsem měl. Čo zase něco spadlo, co všechno kompletně v tom balíčku jsem měl. Tak, hop. Je to samozřejmě moje blbost ten balík rozdělat takhle, ale já jsem jako doufal, že tam bude klasické a že to budu vystrkávat, no. Myslet znamená, víte co. Tak a jdeme dál, to co nám spadlo teďka, je čistě věc pro mou přítelkyni a to je toto kilový, přátelé, kilový burákový máslo. Co musím pochválit od této značky, což je opět teda ten Gimsabs, takže je to opravdu, že to jsou opravdu čistě jako arašidy rozmixovaný a nic víc. A nic víc, jo. Což, jo, žádný přidaný cukry, nebo jako sladidla, no, cukry a tak dále, je to opravdu jenom čistě rozmixovaný arašidy. Jemný arašidový krém. Ve 100 gramech máš 49 tuků, z toho 7,7 nasycený, sacharidy 18, z toho cukry 4,9, bílkoviny 24. Samozřejmě opět důležitá věc, bílkoviny, tady ty nejsou že živočišní, ale rostliny, jasně, rozumíte, je tam trošičku ten rozdíl, já osobně jsem to vždycky jako řešil. A je to loupané, pražené 100% složení, pouze arašidy, nic jiného. No, což, jak říkám, což prostě třeba pro mě je fakt jako důležitá věc. Přiznám se vám, že z této kilovky, upřímně, já si dám tak 3 lžičky, jo, jinak zbytek prostě schlamsne moje přítelkyně, ta to zbožňuje, já jako zas až nad tím tak neto, ale jako občas ano. Dávám příklad, ráno třeba musím rychle letět na trénink, tak dám si 4 ráciochlebičky a na 2 si prostě tohle namažu, jo, nebo jako já si to nemažu, já prostě vezmu ráciochlebiček, zobnu lžičkou, jo, a máš jako OK snídaní, jo, kde máš sacharidy a tuky, proč ne. Tak, jdeme dál. Snad už tady nebude nic padat, tak v tomto počítám, že když je to takto zabalené, tak bude buď něco skleněného, jako nebo křehkého, ale počítám, že moje přítelkyně objednala, já sám nevím, jo, ale myslím si, že logicky to bude do kuchyně, možná olej, olivovej olej. Ano, je to sklenice. A teď uvidíme sklenice čeho. Víno. Přátelé, je to víno. Boha. No tak. Možná si dejte rychlost 2, abyste se tady neunudili k smrti. Ty vole, 5hodinový video dneska. No tak. Pojď. No. Ale zase musím jako vzdát hold. Zase jako musím vzdát hold borcům z kulturistiky ve skladech, co to balí, protože to dělají fakt jako extrémně poctivě. No, máme tady bio olivový olej, věc do kuchyně na vaření, po případě na dochucení, třeba když děláš jo, salát, nějakou zeleninovou mísu nebo něco takového. Říkám to pokaždý, když nám tyto olivové oleje přijdou. Opravdu, přátelé, ten rozdíl mezi klasickým oliváčem, který koupíš v té plastové nádobě někde ve velkém řetězci, v Lidlu, v Kauflandu, v Penny, to je jedno, anebo nějaký kvalitnější olivový olej, opravdu na první dobrou to prostě poznáš, jo? Já se třeba teda přiznám, že já bych to dával na každý maso. Moje přítelkyně si s tím jako trošku hraje, já bych to dal úplně na každý maso. I ve výsledku na brambory bych tím trošku pokapal, nebo i tu zeleninu. Ona jako má v tom svůj řád, svůj systém, takže třeba nám tady tahle litrovka, je to litrovka, nám třeba tady tahle litrovka jako vydrží jako na celý měsíc, jo? Ale to zdůrazní, že to máme fakt jako vaříme dvakrát, občas i 3krát denně, jo? Prostě ráno, snídaně, večeře tohle. Super věc. Tak, jdeme dál, snad už tady nic nepopadá. A to je tady úplně na hraně. Dobrá, máme tady dalšího tuňáka, ty plechovky tady ještě nějak budou. Já to musím brát úplně nějak opatrně. Hele, tenhle jsem ještě neměl, tady tu zelenou C4. Je to Explosive Energy Drink a to je Twisted Limeade. Takže tady další tuňák, jakože limonáda, jak a tady to asi není v češtině.
Jinak samozřejmě zase bez cukru, což je pro mě jako to zásadní, ale tuhle jsem ještě neviděl, teda tuhle barvu C4. Tak možná zrovna tu přítelkyni aspoň teda jednu odcizím a vyzkouším. Tak beru dál, máme tady dalšího tuňáka. Beru dál, máme tady dalšího tuňáka. Těch plechovek, jak říkám, 2 kila, takže asi ještě pár jich bude. Tak, beru další. Já to musím brát od vrchu, aby to nepopadalo. Úplně, přátelé, tady já mám takhle jako díru, já tam strčím ruku a schválně něco vytáhnu. Tak, co pak to máme? Máme tady tento Oat Snack High Quality Protein. Oatmeal, dobře, vanilkovej. No, já s tou vanilkou mám vždycky problém, ať už vezmu doplněk stravy s vysokým obsahem bílkovin. Bílkovinosacharidová komplexní strava. Já se přiznám, že když vezmu nejen třeba protein, ale i tady v tomto případě ovesné vločky nebo cokoliv s příchutí vanilky, tak já se přiznám, že mě to chutná tak první 2-3 dny a pak už s tím mám trošku problém. Ale když toho vezmeš víc a my tady máme ještě 2 ovesné vločky, tak jako na střídačku to asi jako není, to asi jako nebude problém. Každopádně, kvalitní a rychlej zdroj bílkovin a sacharidů, ovesné vločky s proteinem, když se podíváš, ovesné vločky s proteinem s příchutí vanilky, když se podíváš, tak ve 100 gramech máš 42 bílkovin, 45 sacharidů, ale, a teď pozor, z toho cukru 22, čili s tím to musíš fakt jako opatrně, jo, s tím to fakt jako musíš opatrně, protože ty cukry tam prostě jsou. Ale k čemu je teda tady tohle dobré? No třeba právě před tréninkem, jo, kde prostě máš tu energii, máš tam ty sacharidy, 42 sacharidů ve 100 gramech a 22 cukru, jo. Takže když si přikládáš 50 gramů, jo, tak jako na ten trénink v té přísnější dietě, samozřejmě v přísnější dietě bys jako asi tohle úplně neměl, ale já vzhledem k tomu, že mám dietu, kde fakt mi jde hlavně o tu váhu, takže jako já si za ten den můžu dovolit jako těch, já nevím, 15-20 gramů jako cukru asi můžu, jo. Já mám teďka jako nějakých skoro 200 sacharidů na den, že mám 105 kilo, takže 200 sacharidů na den, jo, takže když z toho bude pár gramů cukru, tak to ještě není taková vražda, jo, ale jako určitě s tímto opatrně. Tak, jedeme dál. Zase nám něco spadlo. Tak a tady máme opět něco zabaleného, takže vezmeme nůžky a počítám, že to bude máslo, burákové nebo nějaké, arašidové. Uvidíme. No. Ten dobrý. A pistáciové dokonce si přítelkyně vzala. Ano, tady máš pistáciové máslo, když se podíváš, tak ve 100 gramech máš 45,8 tuku, z toho nasycený pouze 5,6. Sacharidy 28 ve 100 gramech a 7,7 cukry. Bílkoviny 21. Celkem jako dobrý, celkem přijatelný. Ale opět, a to jako čistě tady přiznám, jako tohle je primárně pro mou přítelkyni, jo. Ta si na tom ujíždí, já si občas jako trošku zubnu. Každopádně jako pistáciový máslo je fakt výborný, jako jo. Samozřejmě Nutella je Nutella, ale tak jako tam jako, že jo, lžička Nutelli je jenom jako cukr. Tady prostě přece jenom máš jako ty kvalitní tuky, kvalitní sacharidy aspoň trošku a pár kvalitních bílkovin, jo, samozřejmě. Jako 21 gramů bílkovin, samozřejmě rostlinní bílkoviny. Ale jako ve 100 gramech není vůbec špatný. Tak, jdeme dál. Není možný. Tak, máme tady od Gym Supportu instantní BCAčka 411, příchuť černý rybíz. BCAčka BCAčka kvalitní zdroj aminokyselin. Já to, jak to dělám já, jo? Já to rozstříhnu a prostě dám si tady domů do 2 litrovky, mám takovou, no to není 2 litrovka, to je 1,5 litr, to je jedno takovou jako velkou sklenici, do toho si dám prostě 2 lžičky a v průběhu, dám si to do ledničky, když je léto, a v průběhu celého dne upím. Vezmu si to do fitka, dám si nakopávat a pak do shakeru si dám trošku BCAček, nebo tam ještě třeba přidám glutamin, když ho mám bez chuti, a v průběhu tréninku piju. Jednoduchá věc, BCAčka, jedna z těch důležitějších aminokyselin. Takže tak. A tady máme černý rybíz, co jsem zvedal, jak to bude chutnat. Jinak dávka 4-1-1 BCAčka, jak jsem přečetl, tak to znamená, že tam je tedy BCA-4-1-1, čili z toho leucin, tady máš jako ve 100 gramech rozepsaný, což ale není tak důležité, asi bych to ani tak neřešil. Jo, jako to je jako nepodstatný. Tak, jdeme dál. To jsem ještě myslím neměl, tady ještě takový příchuť, já jsem zvedal, jaký to bude. Tak a máme tady další oříšky, tentokrát
kilovku, protože to jsou mandle, které máme rádi s přítelkyní oba dva, jak přítelkyně, tak i já. Opět náhražka za sladky. Jo? Ty oříšky jsou nejvíc náhražka za sladky. Pokud stejně jako já milujete sladky a jste v dietě a musíte hubnout, ty oříšky prostě místo čokolády a tak dál fakt vám jako nejvíc pomůžou. Tak, dejte mi opět pár vteřin, já to odnesu vedle. A tady máme místečko. Tady máme ještě ty tuňáky. Tady tu zelenou plechovku C4. Tak, tohle podpora. Tak, znamenitě, pokračujeme. Pokračujeme dál, přátelé. Tady toho ještě je. Dobrá, tak. A to musím vzít nějak od vrchu. Ne, ale tady to vezmeme. Další oříšky, liskový oříšky, už bych se opakoval. Takže tak. Co máme tady? Tak. Ty samý BCAčka, jako jsem ukazoval před chvilkou, s tím, že tyto jsou z příchutí mango a marakuja. To jsem hodně zvědavý. Ty si otevřu možná hnedka, jak to tady dotočím, tak si zrovna tyhle otevřu a dneska večer je budu upíjet. To jsem zvědavý. Tak, jedeme dál. Ty jo, ale přítelkyně vzala těch oříšku. Máme tady dál liskový oříšky a znovu liskový oříšky. Oni tam asi neměli teda kilovku. Jo, že místo kilovky tam vzala několik těch 250 gramovek. A dokonce ještě jednou do třetice tady máme aj ty bílky. Na druhou stranu v tomhle přítelkyni musím pochválit, protože jako třeba zrovna ty bílky, jo, nebo ty oříšky, jako jasný, jsou suplementy a suplementy, proteiny, které tady ještě jsou, nakopávače, které OK, ty nejsou smrtelně důležitý, jo, spektrum aminokyselin nebo konkrétní, že jo, tady BCAčka, ale jako třeba zrovna fakt jako ty bílky, jako to je to nejvíc, nejkvalitnější bílkovina s masem, jako chápeš, jo, čili jako vždycky, když máš nějaký budget a řekneš si OK, tak tento měsíc chci hubnout a tak dál, tak než aby si zatřeba víc proteinu, tak jako fakt je lepší šáhnout třeba radši tady po tomhle, jo, máš tam konzervy, máš tam kvalitní maso, tuňáka, nebo tady ty bílkoviny, jako rozumíš. Tak, jdeme dál. Snad teďka, když vezmu tohle, tak nerozpoutám nějaký armagedon, nerozpoutám. Tak, výborně. Máme tady rýžové, počkej, já ať to řeknu přesně, protože, jak se tady, rýžová kaše, to je, tak. Rýžová kaše se sladidly, tohle je z příchutí pouze ochucené varianty. Rýžová kaše, jo, kde je ta příchuť napsaná? Tady, cookies, přátelé, cookies man. Máme tady příchuť cookies. Peanut butter cookies, no to jsem teda zvědavý, jak to bude chutnat. Každopádně rýžová kaše, to se vám teďka musím přiznat. Nevím, jestli minulej měsíc nebo předminulej, jak mám ovesné vločky, velice často, třeba teďka, že jo, jsem tady jedny ukazoval ochucený, že jo, ty vanilkový, tak jsem objednal rýžové vločky, nebo rýžovou kaši, právě protože ono to je všude jinde. Tady je to teda napsané jako rýžová kaše, jo, ale asi rýžová kaše nebo rýžové vločky, myslím, je asi nepodstatné, je to prakticky stejné. A musím se přiznat, že ne tyto, bylo to od jiné značky, tohle Amix, pokud se nepletu, je to Amix. Tak mě to strašně zachutnalo. A zachutnalo mi to víc než ty ovesné vločky, jo. Takže jako rýžový vločky nebo rýžovou kaši mám teďka radši na přítelkyně, protože samozřejmě mě poslouchá, co říkám a tak dál, tak mi objednala tuto pixely a jsem zvědavý, jak to bude chutnat, no, na svačinky. Za 2 minuty, tady to máš přímo napsaný, za 2 minuty máš hotovou snídaní, oběd, svačinu a tak dál. No a to, co by vás mělo zajímat, pokud jste v dietě, ve 100 gramech máš 1,64 gramu tuku, z toho nacisely 0,6, čili nic, a sacharidy 79 a z toho cukry 0,5. Takže to můžeš i v přísné dietě, kde máš na den x sacharidu, ideálně co nejmín cukru. Tohle věc pro mě úplně jednoduše. Tam ten vanilkovej, tam ta vanilková kaše ovesná, ta je pro přítelkyni, tohle je pro mě. Abych to teda dořekl, tak ve 100 gramech máš ještě 7,9 gramů bílkovin, 2,5 vlákniny. Jo, super věc. Tak, pokračujme dál.
Jak teďka vezme, ale teď už by to nemělo. Vidíš, nemělo by to padat a stejně to padalo. A tady máš zrovna ty rýžové vločky. Takže dívej se. Rýžová kaše, rýžové vločky. Tady můžeš to vidět a tady, no ty ho nevidíš, ale ten rozdíl já teďka vidím, já vám to ukážu blíž. Tohle jako vevnitř, v tomhle vevnitř je čistě prášek, v tomhle je prášek. A tady máš teďka rýžové vločky, jak tady vidíš ten obří nápis. A tady můžeš vidět, že to jsou takový, jak kdyby velký kousky. Vidíš to? Já myslím, že to vidíš. Rýžové vločky. No a prakticky ale to samé, jako co jsem vykládal tady k tomuto, s tím rozdílem, že někomu třeba ty vločky právě, že jsou takové větší, takže mu to může vadit, mně osobně to je úplně jedno. No a pro tu zajímavost, ve 100 gramech tady máš bílkoviny 7 gramů, sacharidy 78, z toho cukry 2, takže furt i do přísné diety je to výborný. A tuky máš 0,6, to nasycené 0, jo. Takže je to dokonce, je tam nepatrně víc cukru, ale méně tuku, pokud se nepletu, ale to jsou jako gramy, ve 100 gramech jako 1 gram, takže to bych vůbec neřešil. No a já vlastně teďka sám uvidím, co mě teda bude chutnat víc, jestli rýžový vločky, anebo rýžová kaše, jo. Ale rozhodně teda od té doby, co jsem tohle ochutnal, tak jsem jako přešel z ovesných vloček tady na toto. Opravdu zajímavý tip, kdo už je přejezený ovesnýma vločkama, tak ty rýžový vločky zkuste, protože já si to teďka nemůžu vynachválit. A věřte, že tohle je dobrý tip pro ty z vás, kteří jako jedete tak jako já, prakticky celoročně furt to sami, tak to není špatný. Tak a něco nám tady spadlo na zem. Ano, a to, co nám spadlo na zem, je tady podpůrná pomůcka vhodná k potřebnému zotavení zmenšího či středního namožení svalů. Komprese zajišťuje podporu měkkých tkání a jejich správné usazení. Neoprénové blablabla. Prostě máš tady pás přes střed těla. Tento je konkrétně neoprénový, co si myslím, že je taková asi jako ta nejrozumější varianta. Pokud samozřejmě jasný, pokud jako máš ty záda úplně břití, tak jako se bavíme o něčem jiným. Ale tohle rozhodně není špatná věc. A já se přiznám, já totiž už jeden mám a tento je pro mého otce, protože můj tatík teďka trošičku bojuje s bolavejma zádama, kde právě, a teď poslouchejte pozorně, co třeba nad tímto přemýšlíte, kde právě můj otec má bolavý záda, ale to, není to nic smrtelného. Ale říká, hele Karlo, vždycky, když ním přijedu na víkend, se podívat se nového, tady cita, ta říká, hele, Karlo, z toho víš, a teď jsem jako v práci a to, jo, a teď se zohýbám a to a ty záda jako nic moc, jako jo, furt je nějak blbě cítím, když pracuju, nebo takhle, když se hejbu, kolikrát zvohnu se, cítím to, otče, tady máš ode mě dárek, jo. Jak si můžete všimnout, tak ta tloušťka není moc jako velká, já se přiznám, že tam ten teda mám asi o trošku tlustší, ale jako ten svůj účel držení středu těla, to splní výborně. Tak je tady k tomu napsaný ještě něco jako navíc, asi ne, že? Jasný, velikost, jakože L-ko, XL-ko, jasný. Fitness a gym, ano. Nic víc k tomu asi napsaný není. Jediný, co bych teda k tomu tady ještě mohl dodat, je to, že tyto vlastně pásy můžete prakticky používat v průběhu jako celého dne, ale zase opět, tento pás, když ho utahuješ, tak jako není to, abys ho utáhl úplně na krev. On musí být, jak kdyby napevno, pevně, ale ne na krev. Je to, přátelé, velký rozdíl a všiml jsem si třeba ve fitkách, že někteří borci si tady tohle dávali a utáhli to úplně jako, že, jo, že to měli jak spiracký pás. Ne, tohle funguje na to, aby ten střed těla za prvé držel v teple, za druhé právě, aby to bylo nějak zafixovaný, aby to bylo jako nějak, že ti to drží ten střed těla, ale ne jako prostě spiracký pás, chápeš? Tak to je jen taková kravinka, taková rada. Tak, opět mi dejte pár vteřin, já to zase půjdu uklidit. Tady máme tady ty velký pixle a všechno. BCAčka, tady bílky a ještě oříšky. Výborně. A můžeme, hop. Můžeme pokračovat. Tak, šáhneme do naší nezbedné krabičky.
Dneska to je nezbedná krabička. Dál, a máme tady tu nějaká, přátelé, dalšího. Hop, hop. A další tu nějaký, přátelé, tady máme. Tyhle, těch je. A teď neuhodnete, co vytáhnu. Ha, dalšího tu nějaká, až z toho mám škytavku. Tak, OK, jdeme dál. Tak, to znamená třeba tohle. Bio ovesné vločky, klasické. Já se třeba přiznám, tady tohle i moje přítelkyně, že mě by trošku vadilo, že nejsou drceny, že jsou jak kdyby v celku, což teďka vidíte. A to třeba mám radši jako ty rozdrceny, ať jsou na prášky. Jo? Každopádně, co k tomu říct, ty nutriční, ty už si jistě všichni pamatujete ve 100 gramech. Vždycky to bývá ty ovesné vločky kolem 60. 60, 65 a tak dál. A schválně tady, jo, tady. Ve 100 gramech, no, 59,1, jo, jak říkám, to je vždycky kolem těch 60 gramů. Bílkoviny 13 gramů, tuky 7. Vařte 2 minuty v mléčné, čím v mléce, či v rostlinném nápoji. V rostlinném nápoji. Vařte 2 minuty v mléce, což jasně chápu, či rostlinném nápoji. OK. Nebo přelijte vroucí vodou a nechte cca 10 minut odstát. Já se teda přiznám, že ty ovesné vločky vždycky dělám tak, že vezmu misku, gramáž ovesných vloček, co potřebuju, zaliju to vodou a dám to jako tak na minutu a půl do mikrovlnky a jim. Jo. Samozřejmě třeba s proteinem nebo tak si to jako rozmíkám, jo. Jako čistě holí, to nejím. Jo. Ale já jsem jako i takový prase, že když spěchám, tak si to jako reálně, tak si to reálně prostě hodím normálně do shakeru, dám tam protein s vodou, rozmíchám a vypiju. Jo? Tak, další tuňáci, přátelé. Tyhle, museli vyvraždit tady půlku oceánu, aby se Benda najedl, vole, tuňáku. Dobře, dál. Další tuňáci, dobře. A co pak máme tady? Glutamin. Tento glutamin je třeba například právě bez příchutě. Jo? Za mě nejdůležitější složka aminokyselin, glutamin, a tento tím, že je právě jako čistě jenom bílej prášek, tak to právě třeba dělám tak, že ty BCAčka, které se vám ukazoval před chvíli, tak ty byly ochuceny. Takže já to dělám tak, že dám odměrku BCAček a odměrku glutaminu. Tím pádem ochucený to je a normálně jedeš. Jo? Glutamin, jak už jsem řekl, za mě nejdůležitější aminokyselina. Skrz lepší regeneraci a tak dále, a tak dále. Rozumíme si. Tak, jdeme dále. Dívej se. No, to zrovna dneska bylo asi na druhé straně, tam, kde jsem potřeboval. Ale to si tady teď odděláme. Dále tady máme fakturu. To taky radši odděláme, na tu se ani radši dívat nebudem. A bereme dál. Hop, tak, máme tady už ty klasické proteiny, které bereme každý měsíc, což jsou proteiny přímo od kulturistiky. Tady máš mléčná rýže příchuť. Okidoki, držte složení, hop. Mléčná rýže ze skořicí. Ve 100 gramech máš tuky 6,8, z toho nasycený 2,2, sacharidy 6,7, z toho cukry 4 a 75 gramů bílkovin. Mimochodem ale, že beru prakticky každý měsíc, je opravdu z toho důvodu, že jsou chuťově fakt výborný. Fakt, co se musí nechat, tak ta chuť těchto proteinů je jakože fakt pecková. Jo. Tak, jdeme dál. Přiblížíme ke konci. Máme tady další tento protein, tento je z příchutí Choco Bueno. Kdo by neměl dát Choco Bueno, přátelé. Vlastně, co k tomu chceš víc říct? Tak. Jo, tady tato krabička, znám, jasný. Tady jsou, přátelé, takhle, to je taška od Extrifitu. A v této tašce máme mraky těchto aminogelů, jo. Ta taška je toho plná, takže já počítám, že těch aminogelů tam bude, já nevím. 15, 20 nebo nevím kolik. Tyto aminogely opět, jo, dáš na začátku tréninku, cucáš v průběhu tréninku, kvalitní zdroj kompletních aminokyselin. Já se schválně zkusím tady na té účtence podívat, kolik jich je. Těch tuňáků tady bylo 25, jen tak mimochodem. Aminogely jich tady 20. Jo, takhle, pozor. 20 z příchutí višeň a pak... Jo, tak asi 24, tak se omlouvám, tak asi 24. Nevím, jestli tam byla jediná příchuť, anebo jestli přítelkyně si zamilovala, ale zkrátka
tyto, hop, tyto aminogely. Když se na to podívám, tak jasný, máš tady vyjmenovaný prostě, že tam je total BCAčka, glutaminu, prostě ty složky aminokyselin, L-glutamin, leucin, izoleucin, vanil, jasný. Tady máš, že v tom jednom sáčku, který má 80 gramů, vidím to dobře. Jo, ano, v tomto jednom sáčku je sacharidy 6,5, z toho cukry 5, protein 0, vláknina 0,8, jasný, tuk 0. Takže tak. Ouky douky. A poslední věc, přátelé, co tady dneska máme, je poslední konzerva tuňáka. A pokud se dobře dívám, ne, ještě tady něco máme. Tady máme poslední konzervu tuňáka. Tak a pokud se teda teďka pořádně podívám, tak snad teď je to vše. Ano, výborně. Teď máme, op, teď máme všechno. Dneska to byl takový akční díl, teda se vám přiznám, jak to tady lítalo, padalo a nevím co ještě. No, na závěr klasika, pokud máte jakékoliv dotazy, pište. Vždycky vám samozřejmě nějak odpovím, poradím, doradím třeba s objednávkou na kulturistice a tak dál. To je vše. Díky, že jste koukali až sem. Mějte se pěkně, buďte dobří, dejte like a ahoj. Čau.